The Liberlandians are a peaceful group with only good intentions. They wish to settle in Liberland and create a prosperous, semi-autonomous free trade zone in full cooperation with Croatia. Go over and offer the police that we take everybody off and no arrest. All we ask for is to have the laws applied fairly and uniformly to everyone, including those who are in support of Liberland. We wish the Croatian authorities would speak to us. We wish the Croatian authorities would speak to us, instead of just abducting and imprisoning our citizens. They're putting handcuffs and something around his waist or legs. They're carrying him. What the fuck? No, navštívím kemp LSA, Liberland Settlement Association, kde je vlastně stálá služba těch lidí, kteří tam v podstatě udělali tábor a organizují věci ohledně Liberlandu ze srbské strany. V současnosti to území je prázdné, neobývané, protože okupační síly Chorvatska vlastně obsadili toto území a cílem je vlastně toto území obsadit natrvalo. Mám rád děti a jako většině rodičů mi záleží na budoucnosti mých dětí. Naše ministryně sociálních věcí se prostě vyjadřila do novin, že děti patří státu. Jako já nevím, ale moje děti nepatří státu. Nepatří paní Marksové, nepatří premiérovi, nepatří prezidentovi. We are only 4 kilometers away from Liberland at the moment, so it's really a walking distance to get to Liberland. So I've got lots of press. This shouldn't be a press meeting at the beginning, but if anybody has a question about this project, I'm really happy to answer it. Is it enough or do you... There are another two cops. Dobrodošli v Liberlandě. No small present for you? No. It's when I want to give to somebody. Present for you. Yeah. Or present. Poklon za tebe. That's right. Poklon za tebe. Dobar dan. Poklon za vás. Jo, řekl jsem jim, že prostě, že máme problém s chorvatskými fašisty. A to se mě velmi potěšil, protože oni jako ty Chorvaty taky nemusí. Zrovna vydáváme občanství všem lidem, kteří jsou tady v podstatě, kteří o ní mají zájem a to je naposled. Potom vlastně ten systém bude transparentní, bude nastaven tak, aby i lidi zvenku viděli, jak moc ty lidi, kteří dostávají občanství právě a čím přispěli k založení Liberlandu. Z ničeho nic má v ruce certifikát, takže ještě jsem to nevstřebal, to chce tak pár dní. Co to pro vás znamená ten Liberland? Liberland? Tak hlavně svobodu asi, no. My je hlavně v podnikání. Jo, byrokratické omezení, které jsou v České republice, tak bohužel vedly tady k tomuto kroku. No. Good
Welcome to Action Day here. We are building a nation, and in order to build a nation, the world must respect that there are real people who want to live there, that there are people who are willing to put their own safety in jeopardy to suffer. Where is your home? Where is the fucking home? No, Liberland plánuje minimální daně. Marketingově se říká nula daň, ale to samozřejmě stát musí nějakým způsobem fungovat. To znamená, budou tam určitě nulové daně z hlediska příjmu a majetku. Pravděpodobně bude zpoplatněna státní služba, nějaká ta minimální, která musí být. Samozřejmě, abych nechtěl, aby jako přišel někdo, prostě zaplatil 50 tisíc dolarů a řekl, teď mám občanství, jo. Ve chvíli, kdy prostě Liberland už bude uzákoněný, hotovej a nic pro to neudělal. To je otázka, jak bude celý stát koncipován. Já nejsem skutečně jako přesvědčený, že levicový člověk, který uvažuje ve stylu všechno vezmeme všem a rozdáme to potřebným, chce skutečně tu samou svobodu jako já. Proč je vlastně jako štvou levičáci z tohoto? Zase... Jako, že by tě převálcovali ve volbách, nebo? Ne, to je zase tím rozdílným pohledem na svět, jo. Člověk jako takový funguje, nebo uvažuje stylem, koupím si kus pozemku, oplotím si ho, je to moje. Nikdo mi sem nebudete lézt, já si tady budu pěstovat, co chci já. A takhle funguje prostě ta lidská společnost, jo, to uvažování člověka, tohle je moje. A jenom já rozhoduju o tom, co na svém pozemku budu dělat. A teďka to vztáhnu na současnou situaci. Aby mi někdo zvenku nařizoval, že někde v Sýrii jsou nějací chudáci, kteří sem chtějí utéct a já si je na ten svůj pozemek, na tu svoji zahradku si ji musím ubytovat. Ano, kdo chcete s náma bydlet? Jako pojďte k nám. Jako, my vás jako nebudeme diskriminovat, že my budeme jako obyvatele první kategorie, vy druhé. Ale musíte respektovat naše pravidla a musíte respektovat to, co ten náš určitý světonázor, protože proto my jsme utekli z té levicové Evropy, abychom prostě tady utvořili nějakou enklávu. Přirozená lidská vlastnost je sobectví, to znamená, chci nejvíc pro sebe a pro skupinku, která je mi nejbližší. Je. U tebe prostě tvé vlastní děti. Přesně tak. Chci pro ně prostě lepší budoucnost, než budou mít v České republice. A pak už je otázka, jestli ta lepší budoucnost bude v Liberlandu. No, já zovem tamo, pecamo, da dojdete na piče. I take, I appreciate, thank you. Kaže ti meni, dokle je Liberland sad? Samo to Liberland. To ekstra. Naša zemlja? To super. A mi možemo preko? Di frage ist? Da, obala. Ob di Kroacije, Kroacijan. Haben kein Problem damit. Und die jetzt haben. I Židé cestovali prostě po poušti 40 let, než zapomněli na to, že v Egyptě měli hrnce plné masa. Aby mohli být pak uvedeni teda do té země zaslíbené. Narodil jsem se tam, vyrůstal se tam. Po určité době jsem si uvědomil, že prostě nechci být nadále občanem České republiky a nechci, aby mé děti vyrůstaly v té zemi. Dělám všechno pro to, aby mé děti mohly žít lépe, než prostě se momentálně žije v České republice.